Ale počkej, co bude jako tady? Tam vzadu, tam budou pak baterky, možná hrála. Ano! Wow! Tam budou pak baterie a takovýhle, tak. To ukážu tu díru, jak se... Nespadnou. Ale creeper. Tak ho bouchni. Počkej, já udělám schody. Pojď tady do té jeskyně, jak jsem ti říkal. To je další krepár. Dík no, vole. A byl pod tebou a to je další. Počkej, železo, tady hodně železa. Počkej, stoupni si. Tady vidím. Pojď sem k tomu. Tady vidím velký špatný. Tady vidím velký špatný. Dáro, pojď sem k tomu železu. Asi jsem našel ten spawner. Dáro, pojď sem k tomu železu, prosím. To v piči, co? Dáro, já udělám nahradovku na video. Stoupni si můžu ovote srandu. Mám, dobrý, můžem. Co? Můžem, dobrý. Tadyhle je pak ten, jak jsem ti říkal. To. Děláš to ve Photoshopu potom tu nahradovku? No jasný. Super. Ej! Ještě dneska. Kam mám já hodně surovin mám u sebe. Co to je, diamanty? Ne. Co? Nech to, taky to vem, no. Nech to, taky to vem, se chtěl říct. Komu co to je? To je... A pod tím je něco zelený. Šrekovo blitky. Ne, creeper. Mám nějaký barvivo, nebo co to je? Tutaj to je. Další redstone. K čemu redstone, bože? Na ty technické věci potřebuju. Okej, no. Elektrické okruhy. Tady vidím velký To je špatný. dlouhá díra, to je tam je se... Karago. Myslím pomoct. Kam jsi šel? Tam, za tím restrem, Já tady mám zlato. za tou hlavou jsem šel. Já tady mám zlato. Jako ber, taky ber. Mám tady taky zlato. Zlato, pojď ke mně. Mám buď říct něco, ale říkat to nebudu. Uran. Neptun. To. Co to je? To není planeta. Kam jsi šel, vole? Co to je? To je kopr, no to je nějaký zažlut. Co to je tohle? Diamanty! Co to je, kamo? Creeper! To je okolo. Nebouchej. Nice, na plána jsem ho dal. Mám tady další červenou věc. To je ubíjí. Já taky. We'll go through the wastelands, through the highways.